Dámy a pánové, dobrý den. Já vás tady všechny zdravím. A máme společně takový neúplně snadný úkol, jak překlenout ten prostor mezi reálnou cestou, expedicí, výpravou, dobrodružstvím a vědou a mezi tím společenským rozměrem této akce. Poslání nadačního fondu je zvyšovat prestiž vědců a zároveň se snažíme, nebo jsme hrdí na ty, kteří mají odvahu posouvat poznání lidské zase o kus dopředu. Přeplavali pekáry přes tu řeku. Objevila se lupa výder, který na mě prostě frkají, až jsem naštvaný, že tam jsem. Přeplavě tapír. Na stromě nade mnou cervou velcí arové s malpama o řek. Prostě to se všechno takhle najednou odehrává a když tam člověk je den nebo dva dny, tak se neděje nic, protože ta zvířata jsou vyděšené, co se tam děje, kdo to je a zmizí. Ale postupně mě akceptují, jsem jako zastanu se součástí jejich života. Na Špicberkách žije asi 3000 obyvatel, nebo jako 2500 lidských obyvatel a ta populace medvědí je 3500, ale to je celého Barentsova moře. To znamená, že oni migrují obrovské teritorium, takže oni migrují až do země Franze Josefa. Takže vy se dalekohledem podíváte, jestli tam nechodí nějaký myša? Když tam chodí, tak uděláte co? Když tam je, tak se tam nevylodíme. Mm-hmm. Ne, asi počkejte, moment. Mám tady pár známých, kteří by se tě chtěli na něco zeptat. Mám štěstí, že jsem v spojení šlape o něco lépe. Jsem v Národním parku Akagera ve Rwandě, což je země, která za posledních 20 let skočila velmi, velmi rychle kupředu. A jsem tady u kolegů, kteří mají v Národním parku Akagera psí projekt na lapání pytláků přímo v terénu. U nich se teď učím. A jedni z těch, co ten svět posouvají, jste právě třeba i vy tři. Tak já vám mnohokrát děkuju za to, že to děláte, za nás všechny a že jste nám o tom dneska přišli popovídat. Dámy a pánové, Marie Šabacká, Jan Dungl, Tomáš Junek.